Z Uhrynova velmi nepovedeného odpoledne v Edenu všem utkví v paměti třetí inkasovaný gól. Mladá Boleslav si ho dala sama. Malá domů kapitána Tomáše Přikryla si našla cestu pod nohou ligového debitanta Kamrana Agájeva až do sítě. Výmluvný okamžik dokumentující rozpoložení Středočechů. Když si dáme takovýhle gól vlastní, tak s prominutím na tom hřišti fakt vypadáme jak Češci a to musíme změnit tohle. My musíme, když to nejde fotbalově, tak abych řekl, tak žrát trávu a to tady zatím není. No. Už tak dost nízké sebevědomí hostů utrpělo už v úvodní půli. Mladoboleslavské chyby strestal svými prvními ligovými góly ve slavistickém dresu Mick van Buren. Na hat-trick jsem po dvou gólech v první půli pochopitelně myslel. Ale pak nám pomohl soupeřův hráč a vyhráli jsme 4-0. A to je to nejdůležitější. Trenér Dušan Uhryn v týdnu přeřadil do juniorky brankáře Jakuba Diviše a obránce Pavla Čmovše. Budou je po čtyřce na Slávii následovat další hráči? Čmovš a golman Diviš. Je to tak, že v podstatě nemůžete s někým počítat, že dělá ustavičně chyby. Boleslav se jich chtěla uzbavit dřív a řeknu vám to takhle, až já jsem to udělal. Do juniorky nebudu posílat nikoho. Mluví se mi o tom špatně, protože nepamatuju, kdy jsem měl takovýhle začátek po pěti kolech jeden bod. Já si myslím, že nikdy. Uhrynův nástupce v roli slavistického kouče si naopak mohl oddechnout. Tým Jaroslava Šilhavého zaznamenal nejvýraznější výhru v sezóně. Ztratili jsme 4 body. Myslím si, že v Ostravě tím bodům bylo hodně blízko. Tam jsme měli vyhrát. Na Bohemce samozřejmě taky jsme chtěli vyhrát. Dneska jsme se zase, si myslím, nadechli a ta soutěž, ta liga ještě dlouhá, tak věřím, že se to bude zlepšovat. Cítili jste vy, hráči, slávisti, že Boleslav není v pohodě? Cítili jsme to vzadu, že tam mají velký mezery a toho jsme chtěli využít a bylo to vlastně vidět, že i z těch gólů, co jsme dali, že i když jich tam bylo dost, tak prostě dělali jakoby individuální chyby, což je hodně asi sráží. Myslím si, že i to jsem viděl ty zápasy, tak prostě vzadu to není ono. No, jeden gól jste dokonce nedali, pojďme se podívat. Jeden gól byl takový hodně kuriózní. Kamran Agájev dostal od Tomáše Přikryla takovou lahůdkovou malou domu. Co jsi tomu říkal? Takhle, přátelé, k tomu se dá říct jenom jedna jediná věta. Jo. Samozřejmě se to stane, viděli jsme to moc krát. Okamžitě mě vyndejte tu věc z boty. A víc to nebudu, jako můžete jít zatleskat, to bylo dobrý, ne? To jsi připravoval cestou z Brna. No, viděl jsi to na hřišti přímo, jako to, že se to ani, stalo. Ani, já bych moc ne. Spíš jsem jakoby jen tak koukal, jakoby... Co se děje? Co se děje, jako jsem to ani nečekal, no, takže pro mě to byl taky šok. Ale jako dobrý šok. A mně se líbil ještě víc jeden gól, který byl úplně do vlastní sítě, ale v jiném sportu byl to hokej, jak ten Japonec vypálil z mezikruhu na toho svého golmana a ještě se zaradoval, v čemu dal fíkat. Jo. Pak si uvědomil, že se vyměnili strany. Ale teď z fotbalového hlediska byl to takovej špek, byla to jako nepříjemná malá domu. Teď když to vezmeš za hráče z pole. Tak já jsem teda samozřejmě byl na stadioně a viděl jsem to live, takže už ten balon, když šel dozadu, tak bylo vidět, že je jako trošku složitější, že nešel po zemi, skákal a už jsem viděl, já nevím, jestli tam byl Van Buren nebo někdo a už šel do golmana, že ho bude napadat a teď jsem si říkal, co se s tím teda jako dá udělat, no, tak jako buď to šlo teda zkusit z jedný uříznout někam a nebo to zkusil vlastně Agi, že si to zpracuje na dva doteky a to se mu nepovedlo, takže tam, co Peťa Mareš vlastně zmiňoval, to pak vypadá jako opravdu hodně špatně. No. Mimochodem, Kamran Agájev má 65 startů za azerbajdžánskou reprezentaci a kromě jiného třeba vychytal remízu 0-0 ve Vítkovicích proti Česku v kvalifikaci.
Myslíš si, Petře, i z tvé zkušenosti, že se to na každém golmanovi podepíše, že na to myslí v dalších zápasech, nebo to dokážou hodit za hlavu? Je to tak absurdní situace, že už se mu to nevrací ani do myšlenek. Tak trošku jsem to odlehčil, ale samozřejmě se to stane, viděli jsme to. Měl by se z toho akorát poučit. No. Jako moc tady s Markem teď nebudu souhlasit, pokud přijdeš jako posíla ještě k tomu cizinec, to jsme se taky nebavili. Když už v Česku hrajou ti zahraniční hráči, tak musí být pomáhat těm našim k těm výkonům, tak jak se to zřejmě děje ve Slávii, nebo co jsem ty zápasy viděl, tak ty zahraniční hráči pomáhají k výkonu a mají nesou sem kvalitu. A když tyhle kluci, kteří tady budou a ještě budou stávat takovýhle góly nebo nebudou hrát, dám příklad, zase se vrátím ke Spartě, Janko, pro mě nepochopitelný, že hrál 4 zápasy po sobě. To vůbec je pro mě nemyslitelný, ale je to samozřejmě věc Sparty, hráč, který není skoro vůbec u balónu a tak dále, takže to jsou pro mě hráči, kteří sem tu kvalitu nepřinesli. Třeba u mají, ale zatím se jim to nedaří a musí ho hrát místo nich naši kluci, to je naše liga, naše země a já prostě jsem v tomhle takový rasista a tohle patří i k tomu. Počkej, i k tomu. Proč rasista? No ne, jako já mám rád český kluky a český, jako ne zase úplně. Ty se tady normálně slíknul do naha teďka. Ne, ono se říká, že coming out, je nás tam plno, jak vždycky zpívají ty naši fanoušci a my jsme trošku jako, máme se rádi, ale teplé nejsou, to můžu říct, mám 3 děti a psa z útulku. Ale zpátky k věci, myslím, že se z toho musí poučit akorát. Hodí to za hlavu, prostě to je takový, jak my jsme nedali penalty a šance a všechno možný, to musí se člověk z toho použít, nic jiného. We'll be right back.